Stanice Roudnice nad Labem. Osobní vlak číslo 19617 společnosti České dráhy linky 21 ze směru Zíza obec, pravidelný příjezd 15 hodin 8 minut, přijel k nástupišti číslo 1, kolej první od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Vážení cestující, na základě zákona k ochraně před škodami způsobenými tabákovými výrobky je ve všech prostorách železniční stanice vyhlášen zákaz kouření. Děkujeme za pochopení a věříme, že dodržováním zákazu kouření přispějete ke zvýšení kultury cestování. Žádáme cestující o dodržování pořádku v prostorách stanice. Buďte prosím ohleduplní k zařízení dráhy a nedovolte jeho poškozování. Děkujeme za pochopení. Hlášení o zpoždění. Rychlík číslo 684 Labe. Společnosti České dráhy linky R20 ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 15 hodin 43 minuty, který dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 44 minuty, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 5 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 3 od staniční budovy. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 3 projede vlak. Rychlík číslo 684 Labe společnosti České dráhy linky R20 ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 2 kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Bohušovice nad Ohří, Lovosice, Ústí nad Labem hlavní nádraží a Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 44 minuty. K příchodu použijte výhradně podchod. Stanice Roudnice nad Labem. Rychlík číslo 684 Labe společnosti České dráhy linky R20 ze směru Praha hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 2 kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Děčín hlavní nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 44 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 6919 společnosti České dráhy linky U4 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 1 kolej 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Dobříň, Záluží, Hněvice, Horní Počaply, Dolní Beřkovice, Cítov, Vraňany, Mlčechvosty, Nové Ouholice, Nelahozeves, Zámek, Kralupy nad Vltavou, Dolany nad Vltavou, Lipčice nad Vltavou, Lipčice nad Vltavou Letky, Řeš, Úholičky, Roztoky Žalov, Roztoky u Prahy, Praha Sedlec, Praha Podbaba, Praha Holešovice a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 53 minuty.
Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Stanice Roudnice nad Labem. Osobní vlak číslo 6919 společnosti České dráhy linky U4 ze směru Ústí nad Labem hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 1 kolej 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 15 hodin 53 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 6918 společnosti České dráhy linky U4 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijede k nástupišti číslo 2 kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 6 minut. K příchodu použijte výhradně podchod. Stanice Roudnice nad Labem. Osobní vlak číslo 6918 společnosti České dráhy linky U4 ze směru Praha Masarykovo nádraží přijel k nástupišti číslo 2 kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 6 minut. Osobní vlak číslo 19621 společnosti České dráhy linky U21 ze směru Vzíza obec, pravidelný příjezd 16 hodin 9 minut, přijede k nástupišti číslo 1 kolej 1 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Stanice Roudnice nad Labem. Osobní vlak číslo 19621 společnosti České dráhy linky U21 ze směru Vzíza obec, pravidelný příjezd 16 hodin 9 minut, přijel k nástupišti číslo 1 kolej 1 od staniční budovy. Vlak zde jízdu končí. Prosím, vystupte. Rychlík číslo 687 Labe společnosti České dráhy linky R20 ze směru Děčín hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 1 kolej 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Hněvice, Kralupy nad Vltavou, Praha Podbaba, Praha Holešovice a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti. Na nástupišti číslo 1 kolej 1 od staniční budovy nastupujte do osobního vlaku číslo 19616 společnosti České dráhy linky U21 ve směru Straškov a Říza obec, pravidelný odjezd 16 hodin 15 minut. Stanice Roudnice nad Labem. Rychlík číslo 687 Labe společnosti České dráhy linky R20 ze směru Děčín hlavní nádraží přijel k nástupišti číslo 1 kolej 3 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut.
Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 1, kolej první, staniční budovy. Nastupujte do osobního vlaku číslo 19616. Společnost České dráhy, linky U21 ve směru Traškov a Zíza obec. Pravidelný odjezd 16 hodin 15 minut. Žádáme cestující, aby nevstupovali do kolejiště. Dejte pozor na koleji číslo 3 od staniční budovy. Po koleji projede vlak. Opakujeme. Po koleji číslo 3 projede vlak. Rychlík číslo 682 Labe, společnosti České dráhy, linky R20 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijede k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Bohušovice nad Ohří, Lovosice a Ústí nad Labem, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 44 minuty. K příchodu použijte výhradně podchod. Stanice Roudnice nad Labem. Rychlík číslo 682 Labe, společnosti České dráhy, linky R20 ze směru Praha, hlavní nádraží, přijel k nástupišti číslo 2, kolej 4. Vlak dále pokračuje ve směru Ústí nad Labem, hlavní nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 44 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Osobní vlak číslo 6921 společnosti České dráhy, linky U4 ze směru Ústí nad Labem, hlavní nádraží, přijede mimořádně k nástupišti číslo 1, kolej 2 od staniční budovy. Vlak dále pokračuje ve směru Roztoky u Prahy a Praha Masarykovo nádraží, pravidelný odjezd 16 hodin 53 minuty. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti.